V současnosti již je dokončený první díl paměti Krupiérových, Memoir d'un Krupiér, nazvaný Las Vegas. Byla s tím spousta práce. Tento první díl již vyšel, už nyní si o něm můžete napsat. Také to doporučuji, neboť se jedná o malou výtisku. Knihy se budou posílat zásadně na dobírku. Budou jenom u mála knihkupců. Cenu za knihu se budu snažit stlačit co nejvíce, budu se snažit, aby kniha byla co nejdostupnější. Nenapsal jsem ji a nevydávám ji za účelem zisku, ale za účelem informování veřejnosti o nesprávného současného českého soudního systému a jeho podobnosti s kasíny v Las Vegas. První díl Las Vegas vydám také na CD. To bude ale až později. Postupně budu čtenáře ovšem informovat. V současnosti mám již napsaný i druhý díl paměti Krupiérových, Memoir d'un Krupiér, nazvaný Ve spárech hudé justice. Druhý díl navazuje na díl první, nepojednává o Las Vegas a jeho kasinech, ale o českém soudnictví a věcech, které s tím souvisí. Druhý díl Ve spárech hudé justice vydám také na CD. Po vydání prvních dvou dílů vydám jako přílohu k druhému dílu paměti Krupiérových, Memoir d'un Krupiér, přílohu k druhému dílu, která se bude jmenovat Obnovme soudní poroty, neboli Pryč s rudou justicí. Text Obnovme soudní poroty, neboli Pryč s rudou justicí, je z velké části na stránkách www.poroty.cz. I přílohy se budu snažit vydat na CD. Mám v úmyslu taktéž vydat tenké knížečky o tom, jak hrát craps a blackjack, neboli kostky a hru 21, známo u nás jako očko. Jakmile bude něco hotové, dočtete se to zde na těchto stránkách. Začátkem února roku 2017.